Pojď. A teď, panové, vidíte předpokládaného vítěze. Ježíš, takové keci, to není dobré. Pojď, Ruda, pojď, dej! Jo, super. Pojď. Dělej, Rudolfe. Dělej. Pojď. Dobré. Thank you.
musím být, je přestavka, že? Nebude, ne, pojedeme hned. Jo? Jo. Chceš víc přidat? Super! Jedu!
pojď, pojď, pojď! Píšo, neboj se! Ještě kousek, pojď! Opři se do toho! Pojď, pojď, pojď! Pojď, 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 pojď! Dělej, Michale! Nezalej to! Pojď, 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 pojď! Dalej to, dalej to! Pěkně, do vrchu hezky! Pojď, pojď, pojď! Michal, ty ti nerva, ne? Pojď, pojď, pojď! Dalej, víš to, dej! Hop, hop, hop! Bouchej to, bouchej to! Pojď, pojď, pojď! Pojď, vidíš, jak jde krásně! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Jsi v půlce! Pojď, pojď, pojď! Ještě kousek! Pojď! Pojď, pojď, pojď! Hecni se! Dávej to, dávej to! Hecni se, pojď! Pojď, daj, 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 daj! Ještě! Dávej, ještě dvě! Ještě jednou, pojď! Pojď, ještě! Pojď! Ještě, jo! Přicházte to, čase 8 minut 31, 60. 6, pardon. Dobré.